Slavie Praha patří mezi nejlepší český kluby, ale v lize mistrů by pravděpodobně moc neuspěla. Co by se ale stalo, kdyby jí pomáhalo kolo štěstí a přestoupili do ní hráči třeba jako Mbappé, Haaland nebo Cristiano Ronaldo? To se dozvíme v dnešním videu. Tohle to jsem samozřejmě dělal ve FIFA 23 s Plzní, Spartou a Slaví a jsou to zatím moje nejsledovanější videa. Nejdřív samozřejmě začínáme s naším normálním týmem bez nějakých změn. První utkání jsme na City nezvládli i přes brzký vedení, který nám vystřelil Matěj Jurásek, to nestačilo ani na bok. Ovšem doma proti Young Boys bychom zaborovat mohli a opravdu je to tak, bereme 3 body. Ovšem venku proti Lipsku to už bude asi těžší oříšek, ale naštěstí jsme vzali remízu 1-1. A doma jsme dokonce Lipsko dokázali porazit, takže bychom přeci jenom postoupili. Výhra proti Young Boys by nám to měla téměř zaručit. Ale ta přestřelka nenašla vítěze a tak si oba dva týmy berou 1 bod. Ovšem Lipsko prohrálo, což znamená, že opravdu postupujeme. Poslední utkání proti City ve skupině jsme samozřejmě prohráli. Teďka nás ale čeká osmifinále proti Borussii Dortmund. Oskar dostal červenou kartu a k tomu jsme prohráli o 2 branky. Takže pochybuji, že máme vůbec nějakou šanci to v Německu zvrátit a bohužel 4-2. Matěj Jurásek střelil 6 branek, ale Mick van Buren na hrotu střelil pouze 1, takže to bude potřeba nějakého pořádného hroťáka. Marquinhos už v týmu nahradil Vlčka, no a tak se jdeme vrhnout na druhý pokus. Začínáme rovnou nejtěžším úkolem a to samozřejmě venku proti Manchesteru City. Snažili jsme se pěkně, ale bohužel o 1 bránku nám to nevyšlo na ani 1 bod. Young Boys si myslím, že by se měli úplně zničit doma. 2-0 výborně, prosadil se nejdřív rovnou v první minutě chytil a potom druhou branku přidal v 69. Ševčík. Teď to bude klíčový utkání proti Lipsku a 1-1, stejně jako minule. Ale o postupu si myslím, že rozhodne hlavně tadyhle to utkání doma proti Lipsku a bohužel jsme dostali klepec 2-4, takže to samo vypadá hodně špatně a budeme muset předvíst nějaký zázrak. Naše tabulka vypadá takhle a jestli chceme postoupit, tak musíme tady úplně zničit Young Boys Berna. To se nám povedlo, nejdřív se prosadil, chytil Masopust a Lukáš Provo, takže to byl vynikající výkon. City sice Lipsko porazilo, ale tady už jsme pravděpodobně bez šance, protože navíc City ani tam bod nevezmeme a Lipsko porazí Young Boys Bern. Je to přesně tak. Znamená to, že potřebujeme novou posilu a to hlavně do útoku. Máme tady už Mike Maňana, zatím jsme teda posílili jenom obranu, což nevím, jestli nám tolik pomůže. To se ostatně dozvíme za chvilku. Každopádně proti City to je stejně úplně bez šance, ale 1-1. Erling Haaland neproměnil penaltu a hrdina je David Douděra. A ještě na to si Lipsko neporadilo s Young Boys, takže zatím neskutečný vstup do téhle skupiny. My jsme si ale s Young Boys poradili. Dvakrát si prosadil, chytil a jednou Matěj Jurásek, takže perfektní vstup do téhle skupiny. Teď si to ale nesmíme pokazit a alespoň remizovat venku proti Lipsku a podaří se nám dokonce vyhrát. Ale aby jsme to ještě nepodcenili, Provo dostal červenou kartu a doma proti Lipsku jsme si nepřipsali ani bod. A klíčový utkání proti Young Boys Bernu jsme taky nezvládli, no a to nám začíná dávat velký komplikace. Ale s Lipskem máme o 1 branku lepší vzájemnou bilanci, takže si myslím, že máme ten postup garantovaný. Každopádně nejsem si jistý a navíc nás zničili se ty 3-0, cože? A dámy a pánové, představte si to, dokonce jsme celou skupinu vyhráli, to je neskutečný. A Los tam taky docela přál, protože jsme dostali Sevillu a na tu máme hodně dobrý vzpomínky. Začínáme venku stejně jako naposledy, co se Sevilla a Slavie potkali. Vyhráli jsme 2-1 a opět se prosil David Douděra a opět Lukáš Masopust. A doma jsme si to nenechali utíct, opět se prosadil David Douděra, ten má teda formu jako prase. A pouze pomocí dvou hráčů jsme se dostali až do čtvrtfinále, kde nás ovšem bude čekat Paříž, kde nevidím moc šancí na úspěch, ale pozor, doma 2-3, musel by se stát zázrak, aby jsme ještě postoupili na Parku princů a nakonec na penalty jsme prohráli, tak to je neuvěřitelná škoda. Naše obrana už fakt nemá slabiny, ale ta záloha ten útok trošičku slábne. Tak sválně, jestli se nám podaří zopakovat zázrak na Manchesteru City 2-3, ale neměli jsme k tomu zas tak daleko, každopádně bohužel bez bodu. Nejjednodušší utkání skupiny proti Young Boys Bern a my jsme prohráli 0-1, prosadil jsem Same a tohle to je skandál. Tak tohle bude fakt špatně, jestli chceme postoupit, musíme porazit nutně Lipsko a bohužel pouze remíza 2-2, tady už to vypadá hodně beznadějně. Teďka poslední šance ještě s tím něco udělat. Doma proti Lipsku jsme prohráli 1-3 a tady už jsme pravděpodobně bez šance. To bohužel tak, přátelé, tady už nemáme šanci ani na třetí místo, takže tohle se nám fakt vůbec nepovedlo a proti City navíc prohrajeme. Hroťáka jsem chtěla, taky jsem teda dostal pravděpodobně
mě úplně nejlepšího. Tak uvidíme, co Kylian předvede proti Manchester City. Bohužel prohrál 2-4 a ani se neprosadil. První branku si připsal proti Young Boys, ale opět jsme ztratili a vzali pouze jeden bod. A proti Lipsku další prohra 2-3, tentokrát nás sesadilo Penda. No a vypadá to, že opět nepostoupíme, jsme až na posledním místě, což je teda fakt strašná katastrofa. No a proti Lipsku další prohra 1-3, no tak to je hrozný. Výhru jsme si nepřipsali ani jednu, no jdeme radši na další pokus. No tak s tímhle týmem už z té skupiny snad postoupit musíme. Na Etihad Stadium nám ale tenhle ten tým nestačil. Dvakrát si prosadil Erling Haaland a jedna branka Mbappého na nic nestačila. S Young Boys jsme si tentokrát už ale konečně poradili a to nám zařídil dvouma brankama Ivan Čran. Tak opět klíčový utkání proti Lipsku a skončilo to remízou 2-2, což je celkem v pohodě, prosadil se Šranc a Tomáš Hole. V polovině skupiny se tak nacházíme na druhý příčce před Lipskem, což je docela dobrý, ale tohle utkání to může celý změnit a bohužel prohra 1-2, no a to znamená, že jsme pravděpodobně venku. Young Boys tady pravděpodobně porazíme, ale je to tak, Lionel Messi se prosadil dvakrát konečně. Tohle končí tabulka a jdeme na další pokus. Koulibaly samozřejmě nepatří mezi nějaký nejlepší stopery na světě momentálně, ale i tak je to výborný hráč. A tady se to přesně ukazuje. 1-1 na Etihad Stadium to nějaký tým jen tak nedokáže. Prosadil se Lionel Messi. V domácím prostředí se utkáme proti Young Boys Bern a bereme výhru 2-0. Už se prosazují naše hvězdy. Opět Messi a Kylian Mbappé. Ale máme to tady opět utkání proti Lipsku a vyhrajeme 2-1. Rozhodnul to Lukáš Prout a předtím se rovnou v první minutě prosadil opět Kylian Mbappé. Ale tenhle zápas to může úplně celý zamotat, ale remíza 1-1 nám stačí. Tady už to vypadá docela v pohodě, jenom tady nepokazit utkání proti Young Boys Berna, to se nám podařilo. Vstup už máme jistý a pokud tady proti City neprohráme, tak dokonce můžeme tu celou skupinu vyhrát a to se nám bohužel nepodaří. Kde nás ale nebude čekat nic jednoduchýho a utkáme se proti Manchester United. Lionel Messi a Kylian Mbappé se prosadili a tady to vypadá, že vyřadíme Manchester United, tak to je neskutečný. A na Old Trafford žádnej comeback neproběhl, dokonce David Douděra nás poslal do tříbrankového vedení, pak srovnal Bruno Fernandes, ale fanoušci United se nedočkali žádného comebacku. No tak už po druhý postupujeme do čtvrtfinále, kde se utkáme proti Atletiku Madrid, což je celkem v pohodě. Opět začínáme doma v Praze na Edenu a bohužel prohra 2-3, tak se na to společně pojďme podívat, jak to naši kluci zvládnou, bohužel prohra 1-0, no a to znamená, že jsme vypadli opět ve čtvrtfinále. Nakonec jsem to vyřešil takhle a Mohamed Salah si zahraje pravýho záložníka. Můžete vidět, že už máme 5 hvězdiček. Tak uvidíme, jak se to osvědčí proti Manchesteru City a porazíme je 3-2. A tak by neměl být žádný problém porazit Young Boys. Tak tahle skupina teda vypadá zatím hodně zajímavě. Dneska jsme si ale na 6 poradili, stačila nám to jedna branka a tu střel v první minutě Lionel Messi. Tak co zvládneme Lipsko porazit i po druhý, bohužel ne, 1-1 remíza, za nás se prosadil Sadio Mané a v 79. minutě srovnával Dani Olmo. Takže jsme si body rozdělili a teďka už to teda doufám těm Young Boys vrátíme 3-1 výborně. Navíc proti City je porazíme 3-2, to byl docela predikt. Lukáš Masopus to rozhodnul v závěru a prosadil se ještě Kylian Mbappé a Lionel Messi. Ale los nám docela nepřel a dostali jsme Paris Saint-Germain. Každopádně bez Kylian Mbappého by nemusel mít až zas takovou sílu, ale bohužel stejně nás porazili 2-1. A je docela velká šance, že si právě Kylian Mbappé prosadí a pošle nás dál, ale bohužel jsme dostali 4-2. Mbappé právě neproměnil penaltu. Tímhle s tím týmem vybíháme do dalšího pokusu, už tam jsou jenom dva momentální slávisti. Tak si myslím, že Manchester City bychom měli porazit a je to tak, opět 3-2. V závěru rozhodoval Kylian Mbappé, místo něj se prosadil dvakrát Mohamed Salah. Young Boys ovšem porazil Lipsko v prvním zápase, no a my se s nimi ale poradíme. To teda rád vidím, stejně jako to, že jsme porazili Lipsko 3-0, dvakrát Mbappé a jednou Lionel Messi. Skupinu drtíme úplně bez žádného zaváhání, tak snad nám to vydrží i
doma proti Lipsku. Je to tak, opět síla Mbappé, Messi funguje a bereme 3 body. První místo už je jistý, takže ty poslední dvě utkání už nás moc zajímat nemusí. No a podle toho to taky vypadalo. 0-0 proti Young Boys. Tak to znamená, že jsme postoupili s 5 výhrama a 1 remízou. Ovšem čeká nás Real Madrid. To bude teda oříšek, který se opravdu ukáže, jestli na to máme. 1-1 venku ve Španělsku, tak to je výborný výsledek. Tak schválně, co Leo předvede doma v Edenu proti Realu, dostali jsme 3-1. Tak to je teda katastrofa. Belly gol se prosadil. Zvlášť, když nás posílil Casemiro a jediný slávista, který tam zbývá, je Ivan Šranc. Tak jo, kámo, teďka očekávám teda alespoň semifinále. Tenhle tým je neuvěřitelný, ovšem proti City. Remíza 2-2. Young Boys ale pro nás snad bude totální procházka růžovým sadem. Je to tak. Messi a Mané se prosadili a bereme 3 body. Tady se to úplně nezměnilo, každopádně máme 3 body. Prosadil se Leon Goretzka a v závěru, nebo z druhé půly zkrátka, srovnával Vašek Jurečka. Každopádně, my už máme jistý postup a proti Man City si zahrajeme pouze o první místo. Pokud remizujeme, tak je to tam a opravdu se tak stalo. Opět Lionel Messi. A taky tak teda vypadá los. Dostali jsme PSV, to by snad mělo být úplně totálně jednoduchý. Venku 2-1 prosadil se Mané a Kylian Mbappé a opět nedal penaltu. Co to jako má znamenat, Kyliane? Koulibaly měl červenou kartu, takže jsem tam místo něj dal Tomáše Holeše. No a jdeme teda na odvetu PSV, snad musíme porazit 1-1. No, uf, teda bylo to těsný, ale Mohamed Salah nás posílá do čtvrtfinále. No a opět náš starý dobrý soupeř Manchester United. Minule jsme je dokázali vyřadit a tentokrát to tak teda úplně nevypadá. Budeme na Old Trafford muset střelit 3 branky. A to teda pochybuju, že se nám podaří, ale pojďme se na to všichni společně podívat. 4-1! 4-1 a Petr Ševčík nás posílá dál. Jak jsem říkal, tak jsme se opravdu dostali do toho semifinále. Tam nás bude čekat buď Newcastle, Neapol, anebo Inter Milan. Takže řekl bych, že na semifinále celkem jednoduchý soupeři a nakonec je to Inter Milan, pravděpodobně nejtěžší. Tak dáváme rychlou simulaci a bohužel na Slávy v Edenu prohrajeme 0-1. Ale jelikož už jsme dostali daleko, tak tady zkusíme dát simulovat zápas. Samozřejmě s tím nebudu vůbec nic dělat, možná jenom nějaký střídání, ale hrát nebudu. Tak se na to pojďme podívat. Naopak jsme ji dostali, Lautaro Martinez se prosazuje a my můžeme dát přejít k výsledku. Bohužel, vypadáváme v semifinále Ligy mistrů. Potom, co jsme zaplnili 10 hráčů v základní sestavě a stejně jsme nic nevyhráli, tak je to jasný. Seberu si prostě koho chci. Já jsem samozřejmě s něčím neváhal a vzal nejlepší levý křídlo na světě, pravděpodobně, a to je Vinicius Junior. Skupinu jedeme bez prohry a proti Young Boys by se to nemělo změnit, každopádně bohužel stále, ne stále, jenom 1-1 jsem chtěl samozřejmě říct, za nás se prosadil Kylian Mbappé. Tady si můžete prohlídnout los Ligy mistrů a my jsme dostali v osmifinále AC Milan. Což nebude nic jednoduchýho, na druhou stranu měli bychom to s tímhletím týmem 100% zvládnout a tady se potvrzuje ta naše síla. Konečně se prosadil Vinicius Junior a potom dvakrát Kylian Mbappé, jednou Antonio Rüdiger. Ve čtvrtfinále opět Sevilla, no to už jsem někdy viděl, nepřipomínávám to něco Sevilla čtvrtfinále, no a to je jedno. Každopádně s tímhletím týmem bychom to snad měli zvládnout 2-2, Lionel Messi opět 2 branky, ale tohle je teda hodně špatný. Společně mu pomohli Mané a Vinicius, no a do dalšího kola se taky dostal Real Madrid a od dalších dvou semifinalistech ještě nevíme. Teď už je to ale rozlosovaný, my si utkáme proti Atletico Madrid a Real Madrid vyzve Inter Milan. Nechci Atletico podceňovat, ale myslím si, že jsme dostali nejlehčího soupeře z té top 4 a taky jsme venku porazili kvůli gólům Vinicius Junior a Messiho. A myslím si, že doma už to snad uchráníme. 3-3! Tahle přestřelka pro nás vyšla dobře. Takže přátelé, jdeme do finále Ligy mistrů. Ten tým jsme dokázali vybudovat a teďka už tu challenge snad ukončíme. Mohamed Salah překládá to Lionelovi Messimu. Lionel Messi dává to na Mbappé. Kylian Mbappé se prosazuje proti Realu Madrid v dresu Slávy a je to tam, bereme 1-0. Ale opět tady je Rodrigo to přeložil Judovi Bellinghamovi a to je belly goal, který se prosazuje a srovnává na 1-1. Kylian Mbappé v další šanci, Kylian Mbappé prosazuje se i po druhý proti svýmu vysněnému klubu, kam asi nikdy nepřestoupí, ale aspoň tady ve FIFA mu dává docela na frak. Kylian Mbappé, to bylo teda neskutečná show od Kyliana Mbappého a prosazuje se opět, kompletuje trik, slaví tady s Messim, s Rüdigerem a to je neskutečná show, kterou tady připravil právě ten francouzský roťák. Poslední útok ještě Realu, který sice může přijat branku, ale ani to už se nestane, přátelé, opravdu
jsme to dokázali a vítězíme Ligu mistrů. Tady už je ta nádherná trofej, kterou za chvilku budeme moct pozvednout na naší hlavu. Kapitán je Marquinhos, přátelé, já vám moc děkuju, že jste to video dokoukali až do konce a teďka už si můžete jenom užít to, jak naši borci zvednou právě Ligu mistrů nad hlavu. Děkuju moc ještě jednou, že jste to dokoukali až sem a já se na vás budu těšit u dalších videí, tak zatím čus.